Zdravím vás, přátelé, vítejte v dobré společnosti herních designérů. Dnes budeme pokračovat v seriálu o českých autorech. Dobrou společnost nám bude dělat velká ikona, geniální český návrhář, který je známý po celém světě a jeho her se prodaly už miliony kopií. Vláda chvátil. Vláda se narodil v roce 1971 v Jihlavě a je absolventem Fakulty informatiky v Brně. Mezi jeho první známější herní počiny, i když počítačové, patří hry červy, fish Fillets, Original War nebo Family Farm. Hry provázely vládu už od dětství. V mládí hrával Dračí doupě, což je česká varianta hry Dungeon and Dragons. S přáteli založili fantasy klub a pořádali larpy, kterým vlastně tenkrát ani tak neříkali. Prostě sebrali své dřevěné meče, běhali po lese a přehrávali si bitvy z pána prstenů a vládě chvátil, běhal po lesích jako Aragorn. Kdy začal Vláďa vymýšlet hry, vlastně nedokáže říct, protože si nepamatuje období, kdy je nevymýšlel. Hry vytvářel už jako dítě nebo během studií, takže se spíš nabízí otázka, kdy se stal profesionálním herním návrhářem. No a to taky vlastně nedokáže říct, protože se tak necítí. Nevnímá tuhle práci jako kariéru, ale jako skvělý koníček, který se stal jeho prací. Nebylo to tak, že by si řekl, budu profesionálním herním návrhářem, ale prostě se to stalo. První vydanou hrou vládi chvátila byla Arena. To byl, dá se říci, zlomový okamžik, protože vláda nikdy nad svými hrami nepřemýšlel v tom smyslu, že by je chtěl vydat. Dělal je prostě pro svoje přátele. První hra, která vznikla na zakázku od vydavatele, byla Profesy, neboli proroctví, které vyšlo v roce 2002 u vydavatelství Altar Games. Jedná se o hru ve stylu talismanu, kde hráči v rolích fantasy hrdinou putují krajinou a snaží se získat artefakty. Místo hodu kostkami využívají k pohybu různé dopravní prostředky. Proroctví byla zároveň první hra, kterou Vláďa testoval na počítači a hrál sám za všechny ostatní hráče. Tohle testování pak definovalo jeho styl práce do budoucna. Pro své prototypy vytváří platformy, které umožňují testování online. V roce 2004 nebo 2005 se Vláďa Chvátil poprvé setkal s Petrem Murmakem a tohle setkání bylo v životech obou velmi zásadní. Petr Murmak měl zkušenosti s podnikání a protože viděl ve vláděvých hrách potenciál, chtěl mu navrhnout, aby spolu vydali jeho hru Greenland. Ale v tu chvíli mu vláda ukázal svůj nový prototyp. Začali mu říkat Civ Game a asi tušíte, že mluvím o Through the Ages. Hra vyšla v roce 2006 a v roce 2015 spatřilo světlo světa její druhé vydání, které se jmenuje a New Story of Civilization. Každý z dvou až čtyř hráčů se snaží vybudovat co nejlépe prosperující civilizaci od starověku až po současnost. Během tří věků musí pečlivě hospodařit se zdroji, správně volit vůdce, vyvíjet technologie, vylepšovat stavby, budovat armádu, rozvíjet kulturu a myslet na spokojenost lidu. Jedním z hlavních principů hry je draft karet, které se postupně zlevňují. Kromě rudy, kterou musíte zaplatit za stavbu karty, musíte mít i dostatek vědění a jídla pro vaši populaci. Vítězí hráč, který má na konci hry nejvíce kultury. Partie, která vám perfektně uvaří hlavu, zabere asi 120 minut. Vládě měl vždycky rád počítačové civilizační hry a tak si řekl, že by na tohle téma také mohlo vytvořit hru. Začal na ní pracovat a už měl hotový prototyp, když vyšla civka Sidamera. Vládě si řekl OK, civilizační hra už tu je a přestal na ní pracovat. Pak si ale zahrál a zjistil, že je úplně jiná než jeho hra. A tak Through the Ages dokončil, protože chtěl vytvořit civilizační hru, která obsáhne téma lidské historie. Svou hru nabízel opakovaně vydavatelům v Německu, ale ti neměli zájem vydávat hru od neznámého designéra z východní Evropy. Proto vláďa chvátil s Petrem Murmakem založili neziskovku Checkboard Games, se kterou se vydali na SN s cílem získat vydavatele pro Through the Ages a Greenland, což se jim podařilo. Zkušenosti s tímto vydavatelstvím nakonec přivedly vládu Chvátila a Petra Murmaka k tomu, že založili vlastní studio Che Games Edition a stali se vývojáři her na plný úvazek. Byla to a dodnes je velmi tvrdá práce, ale začali se živit tím, co je jejich koníčkem a vášní – deskovými hrami. Prvním titulem CGE byl Galaxy Tracker. Bylo to v roce 2007 a stal se hned velkým hitem. V této hře stavíte v reálném čase vesmírnou loď z komponentů vytvořených z kanalizačních trubek. A to tak, že musí unést náklad, přestát bouři meteoritů a být na místě včas. Výtvarnou stránku této hry uchopil Tomáš Kučerovský a Radim Pech. Odehrává se ve dvou fázích, stavění a létání. Staví se v reálném čase a hráči se snaží vybudovat své plavidlo pomocí dlaždit se správnými konektory. Plavidlo musí mít motory, úložné prostory, kabinu pro posádku, zbraně, štíty, baterie, zkrátka vše potřebné. Během letové fáze mohou loď potkat různá úskalí, ale také může ledast co získat. Na konci cesty pak hráči prodají zboží, boduje se také pořadí a poškození lodi. Hra je určena pro 2 až 4 hráče a čtyřkolová partie zabere asi 60 minut. Z bláznivého světa Galaxy Tracker také vychází román, který vydalo CGE v roce 2017 a jmenuje se Galaxy Tracker Rocky Road. Autorem je Jason A. Holt. Kdybyste se ho chtěli přečíst, tak je k dispozici ke stažení na stránkách CGE. A na vesmírné lodi ještě zůstaneme v další hře, která vyšla v roce 2008 a jmenuje se Space Alert. V této kooperativní týmovce, jejíž vizuál vytvořil Milan Vavroň a Radim Pech, se hráči snaží procházet v reálném čase jednotlivé mise. Hrozby oznamuje centrální počítač na desetiminutových zvukových stopách, které fungují i jako časovač. Ať už na hráče vybavne mezihvězdné monstrum, blížící se asteroid nebo jde o poruchu lodi, na tom nezáleží. Důležité je koordinovat své akce a v reálném čase zajistit obranu lodi. Hra je určena pro jednoho až pět hráčů a jedna mise trvá 60 minut. Hra získala spoustu nominací a ocenění, jako třeba Spiel des Jahres anebo Golden Geek nejinovativnější hra roku 2009. Že má vláda chvátil smysl pro humor, o tom nikdo nepochybuje. A důkazem je hra Ušáci a paroháči, která vyšla v roce 2009. Jak dobře dokáží hráči představující zvířátka napodobit rukama uši a parohy, na tom bude záviset jejich přežití. Jinak skončí jako trofej na krbové římce zákeřného lovce. Další hra, o které si povíme, se jmenuje Dungeon Lords, neboli Vládci podzemí a vyšla v roce 2009. Rovnou vás musím upozornit, že hra tak trochu máte krabicí. Příšerka na obrázku možná slibuje roztomilý obsah, ale tahle hra pro 2 až 4 hráče je bezesporu komplexní. Jako mistři podzemí se budou hráči snažit spravovat svůj dungeon, kopat komplex tunelů a místností, líčit pasti, najímat příšary a bránit usmoleným hrdinům, aby jejich výtvor drancovali. Hra trvá dva roky a na konci každého hrdinové bojují v podzemí. Když se na ně dobře připravíte, můžete je zajmout, protože jde samozřejmě o vítězné body. Jedna partie zabere asi 90 minut. Na vládce podzemí tematicky navazuje titul Dungeon Pets, neboli příšerky z podzemí, který vyšel v roce 2011. Tak tady se jedná o worker placement, ve kterém se hráči stávají hlavou rodiny impů a snaží se vychovat a hlavně prodat příšerky vládcům podzemí. Hra je samostatně stojící a stejně jako u vládců podzemí pro ní vyšla i rozšíření. Ve stejném roce vyšly ještě dvě hry. Jedna menší z kategorie kreslící párty, ta se jmenuje Pictomania, a jeden velký titul, který znáte velmi pravděpodobně. Jmenuje se Mage Knight Board Game. U nás tuto hru lokalizovali Rex hry a jedná se o titul ověnčený cenami. Například nejlepší tematická hra Golden Geek 2012. Tohle už je moc. Tohle už bych snad ani sám hrát nechtěl. Říkal si Vláďa o hře Mage Knight. Myslel si, že s ní zašel příliš daleko a že je moc náročná na to, aby ji někdo hrál. A i přesto se našla velká spousta lidí, kteří si ji oblíbili. Tato epická scénářová záležitost je inspirovaná stejnojmenou sběratelskou hrou a také hrou Heroes of Might and Magic. Najdeme tu také prvky deckbuildingu. Hráči v rolích Mage Knightů odkrývají mapu, bojují s nepřáteli nebo mezi sebou, učí se kouzla a tak dále. Jeden až čtyři rytíři mohou hrát kompetitivně nebo kooperativně a jedna herní partie zabere od jedné do čtyř hodin. A samozřejmě ke hře vyšlo také několik rozšíření. Pojďme do roku 2014, kdy vyšel titul Tashkalar Reina of Legends, hra pro mistry magie. Souboj probíhá buď v týmech dva proti dvou a nebo jeden na jednoho. A jak název napovídá? V aréně. Hráči střídavě umístují žetony na herní plán a snaží se vytvářet vzory odpovídající kartám v ruce. Každý zahraný vzor vyvolá legendární bytost a umožní využít její efekt. Ať to byl obr, rytíř nebo kouzelnice, svůj efekt provede a hráči pak bytost využívají k tvorbě dalších vzorů. Partie této abstraktní hry zabere asi 30 až 60 minut. A rok později, tedy v roce 2015, vyšla hra, která se stala navzdory velikosti své krabice stěžením titulem v kariéře vládě Chvátila. Možná už tušíte, že mám na mysli Codenames, u nás známé jako krecí jména. Tahle geniální párty hra si právě získala místo v čele žebříčku, možná právě i díky své přístupnosti. Hráči jako agenti rozdělení do týmu se snaží na základě nápověd svého spymastra správně najít své kolegy, a to samozřejmě co nejrychleji, protože druhý tým je jim v patách. Pokud narazí na civilistu, není to žádné drama ale nájemný vrah hru okamžitě ukončí. Hra získala kupu ocenění a vyšla v celé řadě variant, jako například Marvel, Simpsonovi, Harry Potter, Disney a samozřejmě Pictures, které vyšly v roce 2016 a vycházejí ze stejného principu. Jen místo slov hrajete s obrázky. Další titul, o kterém si povíme, vyšel v roce 2016 a jedná se o Star Trek Frontiers, na kterém vládě chvátil spolupracoval s Andrew Parksem. Federace a Klingoni udržují delikátní spojenectví a pracují na řešení problémů, které se vyšetřují v nově objevené oblasti vesmíru přístupné červí dírou. Hra nabízí řadu kompetitivních, kooperativních i solo scénářů pro jednoho až čtyři hráče, kteří velí své lodi, najímají posádku, získávají nové zkušenosti a soupeří při odhalování skrytých záhad. V roce 2017 vyšly dvě hry. První z nich byla That's a Question a druhá hra Code Names Duet, což je varianta krycích men určená přímo pro dva hráče. Na této variantě spolupracoval s vládou chvátilem Scott Eaton a vychází ze stejného principu odhalování agentů a měla také velký úspěch. Vládě chvátil, že je v současné době v Brně, kde vede digitální sekci CGE, která byla založena v roce 2014 a specializuje se jak jinak než na digitalizaci vlastních titulů. Začalo to implementací Galaxy Trackera, následovalo s Rudy Ages a možná jste zaznamenali i hit loňských Vánoc, kterým pro mě osobně byla apka Codenames. Před třemi lety natočil Petr s Vláďou moc pěkný rozhovor, takže pokud vás zajímá víc informací ohledně kariéry tohoto designéra, koukněte na něj. A nebo se podívejte na YouTube kanál CGE, kde nedávno vyšla první epizoda série Making Board Games. Já jsem z téhle epizody čerpala některé informace pro dobrou společnost, ale nemohla jsem určitě obsáhnout všechno. Tenhle seriál je velmi podařený, takže se na něj určitě podívejte, protože dostanete všechno do souvislostí a dozvíte se spoustu detailů, zejména ze začátku kariéry vládi chvátila. Já pro dnešek moc děkuju za pozornost, mějte se krásně a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj!